Firma Hermes je celosvětová společnost zaobírající se logistikou a všemi jejími součástmi s jednou výrobní lokací v České republice, nacházející se v Plzni. Oba naše výrobní závody se zaobírají zpracováním vrácených zásilek. V rámci udržení si pevné pozice na trhu, zároveň trendu moderní doby, jsme se rozhodli modernizovat jednu z našich výrobních hal. Ke spolupráci jsme oslovili našeho dlouholetého partnera, se kterým jsme měli velmi dobré zkušenosti z předchozích retrofitových projektů, firmu ECUM. Tento projekt byl logicky navazujícím krokem na industrializaci haly A, který má sloužit k zvýšení průchodnosti celého systému. Cílem bylo centralizovat veškeré vybalování a zpracování na jedno místo a sjednotit tak proces výroby. Samotná instalace trvala 6 měsíců a plus předtím byly zhruba 2 měsíce příprav. Největší výzva celého projektu bylo instalovat systém zároveň s probíhajícím provozem zákazníka. Dodávali jsme vlastně kompletní válečkové a pásové dopravníky a třídicí moduly. Zároveň jsme implementovali do systému zatáčky, které jsme deinstalovali v jiném provozu. Toto řešení má výhodu zjednodušení procesu, automatizace procesu a taky automatické dopravování artiklů z místa A do místa B a také sjednocení celého systému všech technologií v budově pod jeden řídící systém. Industrializací haly G jsme získali nemalou finanční úsporu našich provozních nákladů a zároveň vnímáme tento krok jako otevření se novým výzvám směrem k našim budoucím zákazníkům. Pokud bych měl hodnotit výsledek modernizace výrobní haly G v Třemickém závodu a spolupráce s firmou ECUM, moje hodnocení bude 100% pozitivní. V rámci této realizace došlo zefektivnění našich procesů a odbourání nemalých personálních nákladů.